Ahoj, právě se nacházíme v pražském foodshopové vnitrobloku a vedle mě už sedí influencer a milovník květin Lukáš Zachara neboli Zachy. Ahoj. Ahoj, zdravím všechny a moc děkuji za pozvání. My děkujeme, že jsi si na nás našel čas. A ty jsi vlastně jediný český známý youtuber, který natáčí videa o fashion a kosmetice pro kluky. Tak proč jsi vybral právě tohle téma? Já si myslím, že to bylo hlavně kvůli tomu, že když jsem já sledoval videa, tak na YouTube, že když jsem nevytvářel jakýkoliv content na internet, když třeba nepočítám jako Instagram, když jsem jako tam dával nějaký své začátečnické jako snímky, tak si myslím, že mi to jako chybělo a já jsem na to koukal v zahraničí a říkal jsem si, hrozně dlouho mě jako lákalo točit a říkám si, proč vlastně nevzít něco, co jako chybí, vyplnit to a vlastně se to jako chytlo, takže jsem to začal dělat a pokračuji v tom. Pamatuješ si, jaký bylo tvoje první video a kolik ti bylo let? Moje první video, jako mám říct, jak se jmenovalo, nebo o čem? Třeba, jestli si to pamatuješ. Okay, já si myslím, že to bylo nějaký DIY, což je do it yourself, nebo jako vyrob si. Takže to bylo nějaký jako vyrábění, protože v té době jsem byl jako strašně kreativní a všechno jsem se jako vyráběl a maloval, kreslil, skládal a tak, takže to bylo asi určitě tohle. Bylo mi, myslím si, 12, možná necelých 12, že mi ještě bylo jako 11 pár měsíců do 12 let, ale spíš těch 12. Máš nějak jaký vzory třeba youtubery, kterým by si se chtěl podobat, přiblížit se jim? Jako rozhodně mám nějaký moje oblíbený youtubery, který jako sleduju a mám je moc rád, ale já si myslím, že mám pak takový tendence jako ty lidi kopírovat, když si řeknu, jo, to je ten můj vzor a chci být přesně jako on. To si myslím, že ani moc není jako zdravý, takže mám nějaký moje oblíbence, ale nedělám to rozhodně jako podle nich, protože i mě by vadilo, kdyby prostě někdo úplně kopíroval všechny moje videa, titulky, miniatury a všechno tohle. A ty jsi říkal, že jsi teda začal natáčet tak ve 12 a určitě jsi se stýkal se staršíma youtuberama, influencerama, tak jaký to na tebe měl dopad, když jsi pak třeba přišel do školy a měl jsi se bavit se svýma vrstevníkama zase? Já si myslím, že to zase takový jako šok pro mě nebyl. Já jako neřekl bych, že bych jako přepínal mezi těma dvěma světama, ale já se jako umím dost jako přizpůsobit a jít do kolektivu, takže měl jsem nějaký prostě lidi, se kterými jsem se bavil ještě předtím, než jsem začal tvořit na YouTube a prostě s nima se rozumím vlastně doteď celou tu dobu. Takže nic jako těžkého to pro mě nebylo, bylo to mega v pohodě a všechno. A ty vlastně teď ještě chodíš na základku a nedávno jsi měl přijímačky na střední školu. Ano. Tak jak to dopadlo a na jakou střední školu se chystáš? Tak, dělal jsem na to celý video, to jsem možná viděla. Bylo hrozně zdlouhavý, protože toho je tolik, co jako říct, takže to prostě bylo pro mě takový těžký jako dát dohromady. Ano. Každopádně chystám se na uměleckou školu. Je to, jestli můžeme prozradit, textilní škola, je to u půjčovny a obor je to ateliér nových médií, což znamená vlastně všechny jako novodobí média a jak vyplývá z názvu, je tam vlastně focení, grafika, myslím, že možná i trošku něco s tím textilem, s tím, že to je textilní škola, takže všechno vlastně tady to, což, čím se chci jako zdokonalit a v čem vlastně už teď jako dělám, takže proto jsem se jako vybral ten obor a jako od začátku druhého stupně jsem se neviděl nikde jinde než na té jako umělecké škole, takže na to se chystám. Tak kde se vidíš za třeba 10 let, až dokončíš střední, popřípadě vysokou školu? Já tu otázku úplně snáším, protože to je takový hrozně pak vždycky, když dokončím tu interview, tak nad tím hrozně jako přemýšlím a opět říkám, wow, co já vlastně budu jako dělat a tak. Uvidíme. Já dneska říkám, že uvidíme, protože já to prostě nemám rozmyšlený nějaký jako vize malý mám, ale pro mě je to teďka tady v tu chvíli jako nepředstavitelný a proto vždycky, když se k tomu vracím, tak se tou hrozně utápím, jak prostě to zvládnu všechno a tak, ale to myslím, že jako zažívá hodně lidí a hlavně v mém věku, takže nevím, uvidíme. Ano. Za 10 let ti zavolám a řeknu, ahoj, teďka dělám tohle a tohle. Já myslím, že to je úplně v pořádku, že nevíš, já taky nevím, já jsem starší a taky nevím a asi, co ti život přinese, tak prostě. Přesně tak. Dobře. Další otázka moje je, jaký máš vztah se svojí maminkou, protože podle videí, co jsem viděla, vlastně jste mě i společný, nebo právě v rozhovoru v DVTV, kde byla s tebou, tak to vypadá, že máte hrozně hezký vztah. To je hodně starý video, viď? To bylo jediný, myslím, video spolu a to je music, jenom je takový, jo, ten nejsledovanější video na mém kanále, 3 roky starý a je hrozně
vtipný a takový trapný na můj stranu a tak, ale nevadí. Máme skvělý vztah s mamkou, opravdu. Ona mi jako ve všem pomáhá, vždycky mi pomůže, nevím, nemám normálně toho slov, jak jakoby úplně harmonický a skvělý vztah to je. To je super. je to výborný, já vím, že jako hodně mých právě jako kamarádů a tak to takhle nemají a myslím si, že to dost není to jako lehký, protože přece jenom to je prostě nejbližší člověk, ať chceme nebo ne, ten rodič, takže já jsem za to jako hrozně rád a už je to od malička, takže. Tak super. Ty se věnuješ tematice self-love. Určitě tě sledujou tvoji vrstevníci, mladší i starší lidi. Tak stalo se ti někdy, že za tebou někdo třeba přišel a řekl ti, že mu pomohlo to, jak se bavíš o self-love, že mu to pomohlo vlastně s jeho sebeláskou třeba nebo sebedůvěrou? Já jsem udělal jako, nechci říkat, že se jako věnuji, já jako rozhodně mě baví takovýhle jako psychologický vědy a věci a tak. A chci se tomu věnovat, protože vím, že prostě naše generace má. A já jako jsem teďka viděl nějaký tweet, kde bylo napsáno něco ve smyslu, že o můj bože, tady ta prostě generace má jako hrozný deprese a tak. A já si myslím, že to je možná kvůli tomu, že prostě to měla takhle každá generace. Jenom teďka k tomu pomohly ty sociální sítě. Ano. Protože na sociální sítě co dáváš? Všechno, co si vlastně myslíš a co chceš prezentovat. Chtěl bych se tomu věnovat ještě dál, nechci říct, že se tomu věnoval, že se tomu jako věnuju úplně, jenom jsem natočil jako zatím jedno video, ale chtěl bych jako v tom pokračovat, nechci, aby to byl můj brand, protože vím, že to má jako hodně dalších lidí a nechtěl bych jim to brát. Já myslím, že mám další jiný klíčový znaky. A myslím, že pod video nám hodně lidí psalo, že to jako zkusí a že moc děkujou, že jako hledali něco takového, jako bylo to video, kde to vlastně bylo shrnutý. A tak. A já se teďka nevybavuju, že by mi někdo vyloženě napsal, jenom vím, že do directu mi hodně lidí píšou, že jim to jako pomáhá a že na to aspoň rádi jako se kouknou. Takže tak. Jaký máš názor na tvorbu například takovýho Taryho nebo TV Twix? Okay. Co si o tom myslíš, jaký oni mají vlastně vliv na lidi? Já upřímně to nesleduju kvůli tomu, že možná jsem cílovka, ale pro mě jako osobu to prostě není jako video, na který se kouknu. A já nevím, já vím, že tam je teďka jako hrozně moc kaus, který já už ani nestíhám jako sledovat. Každopádně já nevím, no prostě tvoří jako obsah a jestli z toho jako mají radost, tak proč ne, no. Já vím, že jako tady ty lidi mají obrovský vliv a hodně vyšší vliv než já a myslím si, že je dobrý si to jakoby občas uvědomit a třeba si sednout s někým z branže, kdo tomu rozumí a trošku to probrat, co dělat jako líp. A nejenom to prostě jako začít se tomu vyloženě věnovat, já třeba hrozně rád jako si sednu s někým nestraným a zeptám se ho, co dělám špatně, co myslíš, že by bylo lepší, zajímavější. A nemusím to do té tvorby dát a přidat a řídit se tím, ale mít prostě ten názor a ten nestranný nadhled. Přejdeme k módě, okay, tak ty super. Jsi milovník módy. Potrpíš si na drahý a luxusní značky? Mám je rád, ale rozhodně bych neříkal, že bych si potrpěl, asi ne. Jako rozhodně se na to jako rád podívám a po případě i koupím, ale že bych prostě jako potřeboval všechno ze všech kolekcí, to ne. A prozradíš nám, co máš třeba nejdražšího ve své skříni? To já vůbec nevím, já fakt zbožňuju boty, takže asi mám nejdražší boty a to mám možná 3 boty mám nejdražší. Ale ty jsou skvělý, fakt ty mám jako hrozně rád. Vyplatilo se to. Jako rozhodně, já vím, že teďka já se stěhuju. Prohrával jsem prostě jako oblečení a boty a pořád to dělám, protože to je úplně nekonečný. Trval jsem tím celý den, 11 hodin. A našel jsem prostě jako účtenky od toho všeho a prostě i ty boty a další boty, co mám. A vlastně jsem se jako pozastavoval na tím, a já jsem tam svůj kamarádku Moňu a právě jsem se jako pozastavoval na tím, jako jo, co to prostě jako za cenu. Ale já si říkám, jako, že já ty prostě boty miluju a že to prostě jako vyplatilo a že jsem neměl žádný jiný boty, které tolik vydržely, tolik jsou vhodný a tak. Takže není to věc, kterou bych si kupoval každý den, to rozhodně ne, ale teďka zpětně toho nelituju, což si myslím, že je dobrý. Teďka otázka, kterou já osobně úplně nenávidím. Aha, pojďme.
co posloucháš za hudbu? Aha, je, já jsem tím přišel a čekal jsem, jestli tady ta otázka přijde. Já poslouchám podle nálady, já mám strašně, já mám jako na Spotify, nemám playlisty, ano. Mám tam to mé skladby. Mm-hmm. To je, že si tam prostě dáváš prostě písničky za sebou, ano. A podle jako datumu. No a to prostě vždycky přesně jako vím, kde co mám, mm-hmm. Takže vždycky jako třeba dvakrát vím, že když tak to, tak se dostanu prostě třeba na nějaký interprety typu jako Billie Eilish, který jsou prostě takový, že si je pustíš jako do pozadí, když prostě potřebuješ něco jenom tak jako neutrální. Takže asi tak a nejde to říct jako jednoznačně. A teďka třeba, teďka co miluji, tak je od Tylera The nový Creator, album. Nový ano, album, to je skvělý. Já nevím, jak se to skloně, jestli prostě Tyler The Creator a jeho nový album. Tak, asi tak, tak je správně. A teďka bych se tě ráda zeptala, co ty a spolupráce na Instagramu. Kolik si třeba takhle říkáš a kdybych já třeba měla, dejme tomu, značku oblečení, tak kolik by mě stál jeden tvůj příspěvek na Instagramu? To jo, já přemýšlím. Já většinou tohle úplně se neříká a nikdo jako neřekne důvod proč. Mně to je prostě jako tak. By to ty lidi nechtějí prostě přiznat. Já bych to přiznal, ale už to, když podepisuješ prostě smlouvu s tou firmou, tak tam je prostě něco, je ne úplně, ale něco jako mlčenlivost, že prostě neříkáš, kolik ta firma ti dává a kolik ty si za to bereš. Jasně, protože takže pak by třeba, když nabízej někomu jinému, tak za jinou cenu, že tak by z toho mohly vznikat jeden problémy. Jeden z důvodů je tohle, ano. Mm-hmm. Takže to prostě se jako neříká a hlavně já nevím, já si myslím, že na této se mě můžeš prostě zeptat jako ne úplně veřejně a myslím si, že ti nikdo nebude problém mít s tím to jako říct. Na to teda navazuje další otázka, že podle čeho si vybíráš ty spolupráce? Je to podle toho buď samozřejmě, že ti někdo nabídne dobrý peníze, anebo podle toho, že se ti ta značka líbí, že třeba sdílíš stejný názor s ní? Musí to být rozhodně ta druhá věc, že se to jako líbí a že to sdílem. Protože tím, že já mám tolik atributů, který si prostě vybírám, když, aby to prostě se jako nekřížkovalo s tím, co já prostě jako propaguju, aby to prostě bylo jako vkusný ta spolupráce, aby to dávalo jako smysl. Mm-hmm. Je tam toho hodně, jako řekl bych, že přijímám jenom tak jako 10%. No. Mm-hmm. Tak jako mě denně chodí prostě jako desítky různých jako nabídek ze všech různých odvětví, ale jako prostě povětšinou to jako odmítám, no. A není to jako nabídnice, že vlastně to je poslední, na co koukám. Musí mě to fakt zaujmout, když je to prostě, já milu nevšední spolupráce, milu prostě spolupráce s firmama, který sám používám a pak mě prostě oslovejte. Tak to máš ještě radost, přesně, že no jasně. Takže to je, na tom záleží. Uh-huh. A jak se vypořádáváš s hejty? Protože asi každá osoba, co nějak vystupuje veřejně, tak se s tím setkala. Rozhodně, tak jaký to je? Já myslím, že já se s tím jako vůbec nevypořádávám, protože to úplně jako vypouštím z hlavy a já jsem s tím nikdy neměl problém, ale vím, že třeba někteří jako moji kolegové a tak je to dohnalo prostě až jako psychologovi a tak, protože je to strašný a je to šílený a dokážu si představit, co to může udělat prostě s citlivějším člověkem na tohle téma, takže já nějak se nesnažím, ale vůbec to jako neřeším, protože to nemá cenu řešit, protože vždycky dojdeš vlastně do bodu, kdy se řekneš, že to vlastně úplně zbytečný z jejich strany a z tvojí strany to vlastně jakoby řešit a vůbec tě to nějak jako neposune, nic k ničemu vlastně jako nedojdeš. Mm-hmm. A jak se vypořádáváš se slávou třeba, nebo jestli o sobě jako můžeš říct, že jsi slavnej, že tě to nějak změnilo? Já to neříkám, jako, že jsi byl slavnej a teďka prostě čekám tohle a tohle od vás, protože jsem slavný a jako nemám rád takhle dělat mezi lidma jako rozdíly. A myslím si, že všichni mají mít stejné příležitosti a stejné chování, ať už je to jako prostě rasově nebo tady jako podle slávy a počtu followers. Takže já nějak zase se s tím nevypořádám, protože to tak neberu. Já prostě beru to, že mám nějakou svou komunitu, přidávám fotky, baví mě to, tvořím fotky, vymýšlím a to je tak nějak všechno. Já to prostě beru jako můj asi jako koníček, ani už to neberu prostě jako práci. A takže se slávou jsem se nikdy nějak nevypořádoval, protože jsem neměl potřebu. Uh-huh. A nestalo se ti třeba v tom osobním životě, že by si rozpoznal, že se s tebou chce někdo bavit jenom kvůli tomu, že máš třeba hodně followers, nebo právě kvůli tomu, že jsi youtuber? Ano, to rozhodně. A hlavně taky
s tím, že jo, jak jsi říkala, přichází už jako různý spolupráce a tak, takže hlavně i kvůli tomu, že jo, protože já zbožňuju svoje kamarády a udělal bych pro ně fakt jako cokoliv, takže prostě dárky a různý prostě maličkosti, tak to je úplná jako samozřejmost a ono, nechci říct, že se to jako rozkřikne, ale když prostě to vidíš třeba i na tom Instagramu, i na mém třeba jako soukrom, kde mám jako různě jako kamarádi a lidi z mého okruhu, tak když tam prostě dávám, že dám prostě nějaký hodně dárků prostě k narozeninám jako svým kamarádům, takže to je takový, že si řekneš, a tak tam budu taky ten kamarád a budu mít taky ty výhody, víš, takže to spíš, no a taky využití jako co se týče jako kontaktu a tak, tak to je skoro denně. Ale dokážeš to teda rozpoznat a vypořádat se s tím. Rozhodně, mě to přijde už jako takový hrozně jako víš, vtipný a tak, když to nebylo takový, když to nebylo takový hodně jako naivní a tak a až jako doteď, že já jsem hrozně jako hodný k lidem a vždycky mě je hrozně líto jako odmítnout, takže vždycky snažím se nějak jako co nejvíc šetrně jim jako pomoct. Tak to je asi všechno, děkuji. Super, moc krát děkuji za rozhovor, za skvělé tady jiný rozhovor, za skvělé otázky a budu se těšit třeba příště. Ano, taky děkujem. Mějte se.